Ahoj, já se jmenuji Honza Ilgner a jsem hlavní sládek našeho rodinného pivovaru Radouš. V roce 2019 jsem se rozhodl založit si svoji vlastní značku piva a nazval jsem ji The Barn. Pod touto značkou se snažím různě experimentovat s pivními styly, s recepturami, postupy a hodně s různými variantami chmelení. První pivo, co jsem uvařil pod značkou The Barn, byl American Pale Ale a pivo se jmenovalo Take Me to the Barn, čili Vezmi mě do stodoly. Ale dneska budeme vařit náš druhý American Pale Ale, který se jmenuje Randy. Je to 11. A zajímavostí tohoto piva je, že po každý zkoušíme jiné chmelení. APA je zkrátka pro American Pale Ale. A tohle pivo vychází z pivního stylu Pale Ale, anglického původu. Pivo bylo poprvé uvařeno v pivovaru Sierra Nevada v USA v Kalifornii. Byly pro něj použitý americké suroviny, jako hlavně chmel Cascade, který se vyznačuje květinovou, lehce citrusovou chutí a aroma. Rozjelo takovou revoluci v pivovarnictví, kdy začaly vznikat různý řemeslný pivovary a tahle ta revoluce se následně rozjela do celého světa a zasáhla o řádku let později i Českou republiku. Randy je složen ze třech druhů sladů. Jako základní slad jsme zvolili světlý plzeňský slad. K tomu jsme přidali pšeniční slad a slad karamelový. Pšeniční slad je v úpravě Torrefied Wheat od firmy Crisp, kdy se rmutovací proces jsme zvolili jednormutový s vystírkou do 64 stupňů. Úkolem tohoto postupu je zvýšit obsah neskvasitelných cukrů a tím zvýšit plnost chuti piva. Díky tomu, že jsme upravili pH, získáme v pivu výraznější aroma a výraznější hořkost. Pro tohle pivo jsem vybral 4 odrůdy chmele. První odrůda je Vital a používáme ji na hořkost do chmelovaru. A potom 3 další aromatické odrůdy zahraničních chmelů. Je to novozelandský Nelson Sovin a americký Idaho 7 a Cryo Simcoe. Začneme od chmelovaru, kdy teda na tu hořkost přišel český Vital a potom ještě 5 minut před koncem a do Whirlpoolu Idaho 7 a potom budeme chmelit na dry hop, kde použijeme kromě Idaho 7 taky Cryo Simcoe, což je kryogenně upravený chmel, kdy vymražováním chmelových šištic dosáhneme zkoncentrování lupulínu a lupulín je složka z chmele, která nese hořké a aromatické látky, takže díky tomu kryogenně upravenému chmelu získáme výraznější aroma a taky má velkou výhodu v tom, že snižuje výtraty v pivu, kdy vlastně udělá tu samou práci, co by udělal dvojnásobek chmele pelet T90. Moje zkušenosti jsou takové, že zase samotný kryogenně upravený chmel na ten dry hop není ideální, takže se to vždycky snažím míchat dohromady s těma peletama T90 a získám tak takový mix, který mi vyhovuje. A to Cryo Simcoe teda jsem se rozhodl doplnit novozelandským Nelson Sovin. Mám rád novozelandský chmely, protože mají vždycky takový zajímavý aroma a už je takovým mým zvykem, že většinu svých piv doplňuji nějakým novozelandským chmelem, který tomu dodá takový ozvláštnění. Randy ho můžete ochutnat v naší pivovarské hospůdce, která se jmenuje Stodolní hospůdka Drustová a leží jen 300 metrů od pivovaru. Pivo zde můžete ochutnat v této lahvové verzi, anebo i v čepované verzi. A pokud nemáte cestu okolo Stodolní hospůdky, můžete využít tohoto boxu, kde jsou všechny důležité ingredience pro uvaření vlastního Randyho.